To je torzo Tisu, staré skoro 900 let, opředené mnoha pověstmi. Možná pamatuje založení obce někdy ve 13. století. Původ jména Jamné nad Orlicí má několik podob. Jedna z nich například říká, že pochází od jam, do kterých místní obyvatelé chytali vlky. Pamětní deska na místní škole připomíná Františka Filipa, který se narodil bez rukou, ale i s tímto postižením dovedl psát na psacím stroji, řídil auto, podnikal. Díky svému učiteli měl speciálně upravenou lavici. Obec proslavil profesor Dominik Filip, který věnoval podstatnou část své literární tvorby příběhům a pověstem tohoto kraje. Krajina kolem Jamného svádí k romantickým procházkám, rozjímáním a regeneraci sil. Obcí procházejí cyklotrasa a hřebenová magistrála Jiráskova cesta, která spojuje nejkrásnější místa Orlických hor. Jste připraveni? Pak se můžeme vydat. Hodiny na věži kostela Nejsvětější Trojice nás upozorní na pomíjivost času a připomenou nám, že se máme těšit ze života, radovat se a užívat každého dne. K tomu přispívají i akce zajišťované obcí. Troufnete si třeba na jamenský kotár? Když se vrátíte, možná, že právě tady se dozvíte další podoby pověstí o vzniku názvu Jamné. Neříkejte, že vás to neláká.